Zdraví vás Maldrů dalšího pokračování Kingdom Come Deliverance. V předešlém díle jsme byli na průzkumu nepřátelského tábora na Vraníku, jestli to říkám dobře, ano, na Vraníku. A zajeli nás tam, samozřejmě zjistili jsme plno důležitých informací, kdo stál za útokem na, na Skalici a samozřejmě jsme se dozvěděli, kdo je Jindřichův pravý otec. Jo, bylo to výživný, co se příběhu týče, a pokračujeme dále. Samozřejmě chystá se útok, pravděpodobně na ten Vraník. Přímo už z Ratají vyrazili nějaký ty posily. A my teďka právě máme do Talmberka a zburcovat Diviše a jeho vojáky, aby prostě přišly další posily, takže uvidíme. Jdeme na to. Každopádně nezapomeňte hodit palec nahoru, vpravo dole dát odběr mému kanálu, vedle odběru kliknout na zvoneček, abyste nepřišli o žádná moje nová videa. A dole v popisku pod videem je odkaz na moji facebookovou stránku, kde veškeré info o natáčení, kam též vkládám odkazy na nová videjka, tak je tam odkaz na stream. Tak, pane Diviši, nesu horké zprávy. Sir, I bring an urgent message from my father, from Sir Radzik and Hanush. I take it you've heard. What does your father want from me? I found out who's behind all the unrest in the region, and father and Hanush have decided to put an end to it all. What? So who is responsible for all our recent troubles? You may have met him. Istvan Toth. No, I haven't met him. But Sir Radzik said he'd been here to visit before the raid. I don't suppose that's a coincidence. What kind of man is he? What is he after? He's in the service of King Sigismund, and he's fighting the nobility who support King Wenceslas. They've amassed quite a force at the old stronghold above Sassau, and they're planning to attack very soon. Father and Hanush have decided to move first and destroy him before he's prepared. Oh, for Christ's sake. When? And how? Tonight. They send word for you to muster your men and rendezvous with them at Vranjik. This is madness. Maybe it is. But I fear that Radzik and Hanush are right. The sooner we cure this pestilence, the better. Gather the men and make ready. We march tonight. Leave only as many as you must to guard the castle. Very well, sir. As you command. Will you be coming with us? Yes, sir. I have some scores to settle with them. Jo, vypadá trošku dobitě Jindříšek. Ajajajajajaj. Nějakej lučišník už o nás ví. No zas tak velký ten kemp není. Každopádně se mně líbilo jedna věc. Ještě počkám. The show. You didn't expect me to leave all the glory to you. Never. We wouldn't dream of starting without you. What news? Did you parley with them? We did. And what was the outcome? Not quite what we hoped for. Radzik wanted to go parley with them in person. Fortunately, I talked him out of it. It seems that this will not be resolved without a battle. Bloody good thing, too. Finally, we'll have some proper entertainment in the countryside. Fortunately, my son here showed immense daring and made his way into the lion's den to spy on them.
Tell us what you saw, lad. Já, teď budeme vykládat, co jsme viděli a neviděli. Aha, OK. Doufám, že to bude ve formě dialogu, které budu vybírat já, what ne že to... What do you want to know, exactly? Well, let's start with how well fortified they are. The outer palisade goes right around the whole camp. On a small hill inside it, there's a half-demolished farmhouse that's ringed by another palisade. That's where I was held prisoner. And that's where Toth's based. Him and his inner circle. Can you tell us how many tents there are and how they're arranged? There might be 50, maybe 70. Most of them in the right-hand side of the camp. And the men? How many men strong are they? Quite a few. At least 80. Huh. We don't number much more than that ourselves. We do outnumber them, though. Even if only by a few men. And our men are well-armed and disciplined. The foe, nothing but a rabble. From what I've seen, it's best to attack from our direction. How does it look from the other sides? The east side is all rocks, so no hope of launching a major assault from there. On the other hand, that's the way I escaped. It's where they throw all their waste. The heap's already so high, it's almost to the top of the palisade. Now that is interesting. The ramparts are long. If there are as many of them as we think, they can hardly keep watch over the entire length. Attack with full force at the gate, and they won't have enough men at the rear. That's an excellent strategy. But then I'd expect no less from you. If we cause an enormous uproar at the same time, they won't know what's hit them. Uproar? You said they have tents there? Yes, sir. Well, if I'm not mistaken, tents usually burn rather well. And we have quite a few archers. You don't do things by halves, Divish. So, I believe we have a plan. Robard will take 10 men and sneak to the rear of the fortifications. There's an entry point, but you must remain hidden. I will do my best, sir. That shouldn't be too hard. They'll have other things to worry about. The rest of us will launch a frontal assault. Rain burning arrows on them, and then attack. Those bastards won't know which way to turn. At that point, Robard and his squad will strike from the rear. I think it's a good plan. God be with you, my friends. We'll wipe those whore sons off the face of the earth. Vávra s palicí, jo? A nějaký ticho tam je. Listen up now. We are about to meet the rabble that have been trying to hurt us. Pillaging, killing, raping, and generally being a thorn in our side for long enough. They may be hiding behind a stockade, but they are still a pack of curs who are no match for men like you. And tonight, we are going to festoon these trees with corpses. First, we will set fire to their little hornet's nest, then we'll keep them busy by the gate, and when we've made it nice and hot for them, Sir Robard and his men will pounce on them from the rear, and we will hack them to pieces. Have you got it? Nejlepší je to vyřvát v noci, aby ho slyšeli. When we reach the ramparts, the archers will cover the men climbing it, and the men with the battering ram. Any of these fuckers foolish enough to stick his head outside the stockade is to lose it at once. Understood? Yes, sir! Glad to hear it. Now, let's do it! Forward! OK, jde se do útoku. No, abych teda dopověděl. Každopádně se mi líbilo, když jsme přišli za Divišem. Jo, tak ty už víš, že seš syn Racka z Kobily, což je jako docela zásadní zlom v jeho životě. A on se tomu zasmě. Haha, jo, tak ty už to víš, OK, dobrá, tak jdeme bojovat.
Wow, no nekecej. Wohohohoho. Tak fajn. A sranda začíná. Koukám, že tam už to pěkně začíná hořet. Půjdeme pěkně v první linii. Aktivovali jsme perk Měšťan. No jo, ale sem se nedostaneme asi jenom tak. Nevím, co mám teď dělat. Asi musím počkat, až se dostaneme sem konc. Jo, oni mají beranidlo. Takže vememe radši luk. Aha, tady jsou žebříky. Tak to jdu já. Co, pustíte mě? Pronikni do tábora. O, lalala, výborně. Tak, pojďte, frajeři. Sakra, tady jich najednou je. Ale nesmím mlátit do svých, že jo? Já se jim dostanu do zad. Nádhera. Musíme pěkně pomalinku, polehonku. Hledat nepřátelé, tady je jeden. Tak, to bychom měli. No, co potřebujeme teď? Zajistí bránu, to by bylo, OK. Postupuj přes spáleniště, zajistí první část spáleného tábora. Hmm. Mile rád. Henry, go with the men and flush out anyone left around the tents. Let it all creep on down from behind. Což bude nejspíš tady. No, nic takovýho, frajeři. Tak, oberem tě. Co máš pěknýho? Prachy žádný, jeden preclík, to se možná bude hodit, pak klíče beru. Hadlabu na ně, teďka potřebujeme tyhle ty neřády sejmout. To by mělo být docela v pohodě, protože oni jsou jenom dva a nemají štít všichni. Tak, výborně, první část je zajištěná. Ohohohoho, botička jo, no nekecej. Sušené maso to beru, protože to vydrží dlouho. No nic, na lup budeme prdět. Prostě půjdeme dál. Nádhera to by bylo, teďka potřebuji tohle štítaře pěkně zezadu. Výborně. A ještě toho leštítaře obejít. A hlavně opatrně, abych... Abych nesejmul nějakýho svýho, protože to by byl průšvih samozřejmě. Peníze se hodí. Sušené ovoce a to beru, protože to vydrží hodně dlouho. To je dobrá věc. Tak jo, hoši, kam jdeme teď? A myslím, že to vememe tady přes spáleniště. Už tady vidím nějakýho opičáka. Ten teda lehl rychle. Wow. Zautočit na horní bránu, ale moc jich tady není. Kolik jich mohlo být u brány? Takovejch 10, tady jsem sejmu 3, 3 a 3, tak dejme tomu 9.
Nádhera, ten je dole. Kilíček z milosti. Má to tam. A rychle musíme pomoct zbytku, že jo. Louskáček, nádhera. Nějaký halapartník, tak toho musíme pěkně píchnout tady ze zadu. Krása. Kdo ještě potřebuje dorazit? No, Sirdiviš tady je se mnou. Olalalala. No, jaký prachy z toho ještě vytřískáme. Alespoň doufám. Olalalala. Teď se potřebuji posloucht. A moc mi to nepůjde, koukám teď. Puste mě, hoši, to je ono. Puste mě dozad, potřebuji líst dozad. Tak, nádhera. Tenhle je můj nebo ne? Tenhle ne. Teď hlavně opatrně, abych tady nesejmul někoho z mých. Super. A ještě je tady tenhle frajer. Jo, divíš se, o něj postaral. Myslím, že mu tam dal final hit. Where's that Hungarian bastard? Why isn't he here? Don't tell me no one was in command! It does rather look that way, Hanush. Henry, where's Toth? You said he was here. He definitely was, sir. I've got the cuts and bruises to show for it. You have to find out where he slithered off to. Look for clues. Anything that will tell us what he's doing. Prohledej usedlost. Tak fajn. Takže teď máme příležitost to tady všecko jako obrat, jo? Proč by ne? Sušený, to berem, všecko co je sušený se hodí. Samohonka. Ty brďo, Kiris, 1K. Budou prašule. No tady je teďka hodně, tady je právě teďka hodně lupu, no. Otázka, jestli to tady mám nechávat, nebo jestli si to mám brát. Samohonka, nějaký obvazy. Preclíka, už jsem se, že to je 1,5K, ono je to jenom 1,5. Sušeného vyberem určitě. Jako něco u sebe mají cápci, ale jako že by měli u sebe nějak extra moc, to se říct nedá. Pak líč se hodí vždycky, protože to vždycky někde zlámu. No vždycky ne, ale většinou u nějakých těch hodně těžkých lámaček. A měl něco drahýho, to jsem se ani nepodíval, no ani ne. Jako nějaký půl tisícovky tady jsou, ale 1,4K, ty kirisy se asi vyplatí nejvíc. Jsou docela drahý. Ale taky jsou těžký, že jo. Sušené ovoce. No dobrá. Necháme to bejt. Prohledáme usedlost. Proč mě to nechce pustit sem? Já bych rád vlezl tady do toho baráčku. No, evidentně to nejde.
Jej, tady je další truhla. A ta tady nebyla. Minule byla tam vzadu u zdi. Tady. A tak máme plížení. Což je dobře. Na druhou stranu si můžu teďka něco tady dát. Miláček psů. Jo, toho jsem totiž předtím měl, ale já jsem zase při jednom loadu sejfu nevzal jednu knihu, z který bych se naučil. Silák. Takže tady už je jedině hrobař. Když boj narazí sprintem a pádná rána. Tvé útoky způsobí větší poškození, ale stojí o 10% více staminy. Platí jenom pro silové zbraně, no. To nošení bychom si mohli dát. A nevím, jestli to vůbec bude potřeba někdy, teď už je to asi úplně jedno. No, tak fajn. Co pak máme tady? Prázdné baráky. O, další truhlice. Ale no tak. Oni se akorát přesunuli, ale nic z nich není, no. A tady byly moje věci, takže čistě teoreticky bych ty věci stejně časem získal. Není tady vůbec nic, no, jako co tady mám prohledávat, no. To je... A, dopis z Vraníku. My jsme si ho mohli přečíst, ne, když už jsme u toho. Drahý pane, i přes drobné potíže při Vyslavic můžu říct, že vše jde podle plánu. Podařilo se mi zhromáždit tolik mužů, že i ztráty, které jsme utrpěli, jsou bezvýznamné. Myslím, že se mi brzy podaří zmocnit hradu, jak jsem říkal. Hradu? What the fuck? Čekej, tady je B a A. Dones Hanušovi a zajistí poslední čas spáleného tábora. So, this was all I could find. A letter? What does it say, Radzig? Alongside hunting, drinking, and swordplay, you might find time for a little study, old man. In the courts of Prague, every Tom, Dick, and Harry can read nowadays. Yes, well, here in the countryside, we don't give a tinker's curse about such things. That's what I've got a scribe for, anyway. What does the damn thing say? It appears to be written by Toth, but it doesn't say to whom. It says everything is going according to plan, and the castle should soon be taken. Castle? What castle? What does he need a castle for? Sir, we took this one alive. And it seems he's not just some ordinary spear carrier. Where's that rat Toth? Where did he go? Speak, damn you! He's thwarted you again, hasn't he? You play your cards right, you might come out of this in one piece. Where is your lord? He was here yesterday, wasn't he? Come now, sir. We both know where I will end up. My lord is gone. He took most of the men and left. Where is he gone? What is he planning? He writes here about taking some castle. Which castle? Oh, some nearby castle. Left completely unguarded. Now I wonder where it could be. Dalmberg. Oh, sucker. What are you saying, you horse son? Talmberg. Did he go to Talmberg? You'll never get him. You'll never get... We're planning on sending him to some monastery to become a monk. I believe we have some work to do, Sir Divish, do we not? Mount up, gentlemen. We don't have any time to waste. Jo, jo. Průšvih je tu.
poražený vítěz. Ah, no, to je pravda. Old, who goes there? Greetings. We were ambushed. We need assistance. We have wounded men here. Open the gate. The Lord be praised. Ježíš Maria. Oni mi ještě odevřou brány. Lady Stephanie, I really don't think we should. My lady. Faster, man! Come on, faster! My men are gravely wounded. Without treatment, I'm afraid they won't live to see morning. Hiya! Hiya! Not to worry. We'll take care of them. My lady, you have my uttermost gratitude. May God reward you for your kindness. Every Christian should help his neighbor in his hour of need. True. Especially now, when treachery and deception surround us on all sides. Get out of the way! The devil lurks in the shadows. Come on! And one fears taking a guest into his house. Ach, sakru. Že jim by ten hrad asi jinak těžko dobývali, kdyby jim neotevřeli. Si stihnou zavřít brány, ale... To si nejsou úplně jistý. Quest splněn, protiofenzíva. Yes! Pořádně tam vtrhněte, to je ono. Oh, sakra. No, ještě že byla uložená hra. Z bláta do louže. Tak jo, jdeme na to. Jdeme na to. Máme krvelačního. Počka, kerej nepřítel a kerej ne. Jo, tady je nepřítel. Tak pojď, baby. Trošku ti podsucháme zádička. Co máme tady? Jo. Klíček z milosti. Nic jiného si nezaslouží, zmetek jeden. Tak, kde máme další panstvo na holení? Tak, to by bylo. Aspoň se nám přičítají čárečky, ono myslím. Máte achievement masový vrah, pokud jich killnete 200, že jo? Což je docela dobrý masakr. Tak, přelez to. Si až srandu, že on to nepřeskočí. Teďka už asi jo. Dobrý. Umlátili ho frajera.
No, peněz moc nemá, stříbrný kalich si vemem, šíp. A zbytek tady necháme, musíme zajistit to, co potřebujeme, a to jest nějaké to předhradí. Ty krásu, ten to tady vymlátil všecko. Oho, ty seš mi hrovo strej, šmejt. Tak, pojď. Ohoho. No, už mám trošku potrhanou košulku, zdá se, ale zatím dobrý. Ty kráso. Co to bylo? Jo, ještě tady jeden se štítem. A je to. Myslím, že ztráty nebyly velký. Na naší straně, že by to mělo být celkem v klidu. Padací most chtějí zvedat, to není dobrý. Jo, aha. Spouštěj bránu. A co pak zasypla se vám? Ajajajajaj, zmetek jeden. Come out, you rat! Come out and fight like a man! I don't think so. I like it better right here. But you'd rather hide behind my wife like some mangy whelp? I could just as easily cut her throat. I have hostages enough, and strong walls to protect me. Bring him here. Tak sakru. Mají diviše. Radzik? A teda Radzka. What do you want, you viper? Let me think. Actually, there's nothing I want from you. Except maybe to see you all die. Fire! Burn it down! Oh. Tak hoří tady jenom jeden, dva baráky, to nás neohrozí. No a co bude teď? Christ. Are you all right? I'll live. But I don't think I'll be wielding a sword for a while. Oh, we have men enough for sword wielding. A good lord is harder to come by. How the hell did they get Radzik? I didn't make it to the gate. He was charging against reinforcements from the castle. We have to save Sir Rad... my father, somehow. And we have to save my wife. And get our home back. My friend. I think you know as well as I. We have to lay siege. No! No, that is our last resort. We have to try all our other options. Sir, if a few men could scale the western wall after dark, maybe they could get inside, free the hostages, and open the gate. That is, if they're holding them in the courtyard, as we've always done. Well, that's a big if. What if they're seen and they can't raise the portcullis quietly? Sir Hanush, if we can save just one hostage... It's a perilous undertaking. Who would you send? I'll go. Kdo jiný? Then let us make ready. No, 650 coinů, z bláta dolů už je hotovo a máme tady noční útok.
Až budeš připraven, dojdi za Bořkem. Jo, připraven nejsu. Potřeboval bych se malinko opravit. Zjistit nějaký škody a podobně. Najíst se, vyspat se. Necháme si zadat teda ty questy, ať nám to tady furt nevylítává. No, nasycenost 85, to není zrovna dvakrát dobrý. Využijeme jejich kotlík. Budu asi přežraný malinko. No dobře, malinko hodně. Taky se můžu malinko opláchnout. A místní lázně by určitě neuškodili. Ještě se teda opravíme. Nářadí kovářské. Meč opravený. Tak, nářadí krejčího. Tohle nemůžem, protože je to moc poškozený. A zbrojířské. Jo, jo. Tady toho je víc. Ale to bude chtít kováře, protože jsou docela dost rozsekaný. No, já si myslím, že ten noční útok už nebudem podnikat teďka. Že to bylo tak akorát. A uvidíme, no. Trošku se rozhlídnu po mapě, jestli tady čirou náhodou není nějaký vedlejšák, ale o tom asi pochybuju. Koukám, že v Sázavě jsme hledaný. Stejně jako v klášteře. Za nějakou loupež, jo, to mě řekni za co. Jsem maximálně ve Vraníku tady něco prováděl, ale... No, to je jedno. Každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Kingdom Come Deliverance se budu těšit. Čau.